Ahoj, jak se máte tady Macko a vítejte u prvního a zároveň i dalšího dílu ze serveru RecordCraft. Je to první díl druhé série a doufám, že v této sérii se bude dít hodně krásných věcí, které se vám budou líbit. Já jsem si už přednášel nový domov, takže se tam portneme, pokud vám to teda nevadí, protože je to odtud docela hodně daleko. Já se vám waypoint, dám se tady třeba spavn. Vidíte, jak to je daleko. Počkat. Jo, dobrý, je to tady. Tak, jdeme na home u dolí 2. Tak, já to takhle skryju. A načítá se krajina, trochu lagy. A tady je to. Takový pěkný údolíčko. A 2000 bloků. Tam tím směrem někde je Mickey, tam je Creeper. Nazar Creeper. Takže. A samozřejmě jste si mohli všimnout, že už mám nový mikrofon, takže jdeme točit naši sérii RecordCraftu, jak se slíbil, až budu mít nový mikrofon, bude začne nová série. Takže tak. S tímto místem mám opravdu velké plány. Tady, počkat, já tam dojlezu, tady zatím tím. Tady mám takovou nějakou ještě trochu stěnu, to takhle jakože dodlám. A tady to tam nějak celý zadovám, bylo to jakože kolem jedné míšce. Udělám takový jakože skleník z toho, tady bude taková hlavní místnost a tam budou farmy, takový další věci. O, oh, to by gádera. A vidím, že mi ubývá hlad, takže já si vypnu ten waypoint, tak a jdeme hrát. Tam jsem viděl nějaký strom, jo, tam jsou stromy, tady je hnedka stromeček. Takže tady nakopeme trochu koblu, aby jsme mohli si udělat základní věci. Tak kopej, kopej Macko, kopej, teda spíš. Kácej, ale tak to je jedno, Macko, kácej, kácej, ty to zvládneš? Jo, zvládl si to, Macko, jsi hodný chlapeček. Tak, vy zase jako vždycky ty zvuky neslyšíte a já je zase slyším, já mám prostě něco se zvukovkou, já už jsem se na to ptal z trady, který počítačům hodně rozumí. Jo, jako není to žádný ajťák, on je to, on je major, jo. Ale prostě, on s nima fakt leco dokáže, takže tak. Takže já si udělám tyčky, uděláme si krumpáč, tak. Oh. Dvoj klik, tak. A nakopu si tady trochu uhlíčka. Já teda kovlu. A můžu se snažit tak jakože moc nejekat, protože ten mikrofon je fakt kvalitní. Je to Behringer C1U. Teďka jsem trochu dál, teďka jsem zase úplně blízko u toho. Ale já jsem tak nějak ve střední poloze, aby to slyšet přiměřeně. Já to potom už tak zeslím, pokud by to nešlo slyšet, takže se nebojte, že byste nic neslyšeli. Takže, tak tady, tak. A já se chci bydlet v prvně v tamtý části, kde jsem říkal s tím skleníkem, takže se tam hnedka vydáme. Takže, uděláme si pec. No tak, vezmi se, tak, uděláme si meček, ne meček, mečík, tak. Uděláme si radši i druhý, protože se rychle rozbíjou a uděláme si krumpáč. Máme krumpáč. No a bude to chtít nějakou postel sehnat, protože... Sakra, už ho slyším. Už ho slyším kluka jednoho. Už ho slyším ušáka. Tak jo. Bude docela těžké začátky. Ale nakopeme si aspoň tak plus tak koblu, ať tady něco máme. Tak. O, 20 musí stačit, takže udáme si sekerku. Udáme si i lopatku. Tak. Takže lopatka. Také bych vám chtěl říct, že teďka jsem chvíli nenatáčel, protože jsem něco měl z... Prostě byl jsem nějaký jakože nachlazený a moc jsem na to točení jakože nechtěl, protože by to stálo za nic ta nálada. Takže tak. Tam je další strom, takže ho půjdem kácet. Tady jsou saplinky, to se vezmeme. Doufám, že tady je trikapitátor, protože bych si udělal uhlí. Ano, je tady trikapitátor, takže si rovnou uděláme uhlí a stejně jde. Kravičko, hodná. No, vy jste ji neslyšeli, ale já jsem ji slyšel. Taková krásná krávička. Máme uhlí, to potom vytěžíme. Au. No tak, Macko. Co budu potřebovat jídlo. Takže, kde si ubydlíme, tam nebo tam? Radši tady. Tady si uděláme takový nějaký... Máme přístřešek, já si trochu ty zvuky, teďka z toho, trochu stlumím ty zvuky, tak. Mám verzi, ježa, mám verzi 1.5, nemám verzi 1.5.1 a z jednoduchého důvodu, mně se v 1.5 se udělal takový jakože problém, že prostě
nevím jak to, ale zdá se mi, že se ty bloky prostě jakože nedostatečně vykreslou, že jsou prostě takový jako strašně umělý, prostě když jsem to měl třeba v inventáři, to bylo takový strašně jakože jako kdyby rozmazaný, když to tak řekl, nebo až moc detailní, že to bylo až rozmazaný. Já vím, nedává to pořádně smysl, ale je to pravda, prostě zdálo se mi, že bylo takový trochu divný. Takže tak, a v této sérii chci zavést jakože jedno pravidlo, že si všechny věci udlám sám, ale třeba end trapku a tak, to využívat potom budem, pokud bude nějaká, pokud někdo udlá, třeba jako já si udlám, tak. Takže tak, to si takhle trochu naděláme. Zdá se mi, že tady monstra nějaká jakože moc nejsou, že se jako nějak jakože schovali. Tady kašlu, dám si tady krafťák, dám si tady pec, takhle si to vypeču, tady si udlám, počkat, vezmu si, tady nemám. Nemám tady nic item zatím, něco mi to furt píše ten fort, že to je nějaké rozbité, tak ne, provizorní, to se je pak všechno tak hezky udělá. No, a potřebuji ovečky, takže já vím, že tady mám home, takže když tak se hodně tady. Tak, takže, počkáme, tady zase mám stromečky. A hop, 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 tak. A jdeme, jdeme na ně na ušáky. Je to skupu, co se mi tady nelíbí. Já vám tam dám nějakou no copyright hudbu. Takže tak, a teďka musím dát střih, protože někdo přišel domů a já nechci, aby se to slyšeli, takže zatím. Takže jo, já se omlouvám za střih, ale přišli teda ty tačka a mamka přišli. No a prostě řekli mi, ať jdu za nima a bavili jsme se tam prostě chvilinku. No, tady jsou krávičky, takže tady aspoň jednu zabijeme. A tamhle vidím ovečku, tak si pojem potom o péci. Ale teďka se skočím hlavně pro ten sugar, protože jak si pamatujete, v první sérii jsem měl 3 plné čestky, dvojčestky k tomu ještě, takže to mi teďka asi stačit nebude na automatickou třídičku, takže to budu muset dát do samostatných nerozstřízených čestek. A tamhle bílý bar, tam si nechal zkaz, jestli by se mohla odstěhovat, jako ne, že bych proti něco měl, ale že tady mám velký plány a nevím, jestli by se mi tady pletla tak jako preventivně a řekl jsem jí, že najdu nějaký jinačí krásný místo. Takže tak. Tak se vezmu třeba ještě kaktus, budu potřebovat hodně písku na to sklo, budu to hodně potřebovat. Já bych chtěl i tu kupoli udělat i v té druhé části, ty jak budou ty farmy. By byl takový skleněný domeček, to by bylo, kdyby byl podzemí. Takže tak, kolik toho písku máme. Já si odtím udám stack, nebo udlám, vezmu, tak ještě dva. Tak dobrý, kdyby to chtělo trochu na to jídlo, ale to si nechám, oh, mozkuji sexy. Tak hop, no tak, hop, tak, tady je další sugar cane, tam už nic nevím, ale potřebuji tu ovečku, tamhle ovečka. Dobrý, takže si to všecko vezmeme, no už máme skoro 3/4 staku, hele. Takže jako docela dobrý, dobrý skóre a budeme dělat krvičky, krvičky jsou, au. Jsem se popul do ruky. Teďka se mluvám, jestli se něco jakože slyšeli nějaký, já nevím, toto, jestli tam, že z toho spadl Inksak z té ovečky. Máme jednu vlnu, potřebujeme ještě dvě, minimálně, na jednu postel, takže musíme najít dvě ovečky, takže já udělám tohle, tak na chvilinko bychom to třeba zjistili, jestli někde nějaká ovečka není. Já se trochu znižili FPSka a já na chvilku umřu. Od báry si nic brát nebudu, to jsem už říkal, že všecko sám. Takže musím najít nějaké ovce. Jako žádné nevidím, tak bude asi problém. Protože nějak kopat teďka nějakou velkou díru nebo hledat pavouky, luck. Tak to jsem jakože fakt jako nechce. Takže tak. To je docela dobře i na tu short. Takže tak, a na ty dvě vlny bych potřeboval 8 stringů a to teďka fakt hledat jako nebudu. Ovce jsou jakože přijatelnější. Prasátka, no tak vás si tady radši nechám na příště. Doufám, že mi vás teda bára nepřebere. Pašíci moji, moji pašíci. Já se ještě kouknu, jestli mám. Ano, smutlej, teď mám zapisný. Tak jo. Asi další, já semínku, dáme si, jo, budeme potřebovat semínka, mám jenom jedno, potřebuji víc a budu umírat, ne, au.
Ne, nezabíjej mě. Ne. Ty jsi zlý chlapeček, mě zabíjíš. No, takže jdeme home, to bylo údolí. Když jdeme na údolí dvě. Dvě. Tak, a tady hnedka domeček máme, tak. Takže když tak umřeme tady. Rychle to necháme vypékat maso. Bude stačit. Co jsme ještě mohli vypéct třeba, jo, ten písek. Takže budeme tady stávkovat, dokud nám to nevezme. Jeď, jeď rychleji. A v této sérii bych chtěl použít hlavně hodně restovnu, třeba inteligentní pec, která, ten koncept se mi strašně líbí, je to teda docela malinkatý. A je to docela dobrý, tak jo. Papkej, papkej! To kašlu. Nebo ne. Tak. To ti jako nestačí do plnýho hápka, jo? No to jsi teda pěkný zlou, tak já to se snížím, tak. Co? Lak. Vidíte to? Co to je? Co to je jako jedna pětka nebo jako co, že to tak jako blbne? Co to jako je? To se mi jako nelíbí. Ježda. Jako ty orečka jsou naopak. Já jsem tady už předtím hrál, tady ta mapa už je docela dlouho. Asi tak 2 týdny nebo jak dlouho. A jelikož já jsem se nudil, protože jsem chtěl natáčet s ním novým mikrofonem. Tak jsem kopal Mikimu. A prostě samý orečka, který byly nediravý, byly naopak. To mě jakože trochu udivilo. Aha, tam zase pozůstatky frájovy frájovo hraní. Tady byly strávy. A tam jsou ovce. Teda ovce, krávy. Tady ke stromeček, ten potřebujeme. Hopiky, hopiky, hop. Tak. Tak. Něco máme, něco málo. Musím najít tu promiň kravičko, ale budeš dolů. No, takže já si skočím domů a nechám se to zase vypéct. Já si zasadím ten sugarcane, protože jak jsem říkal, budu ho chtít docela hodně. Dáme to na písek, protože prej to tam roste rychle, ale to je prostě takovej blud, jo. Ale vypadá to na tom líp, vypadá to, protože co já vím, prostě se mi to líbí, protože cukr v Africe se staví plno cukru, vidíte to, to je naopak. V Africe se staví plno cukrovarů, takže ten písek je k tomu takový jako, že ne, prostě mě se líbí, to vypadá hnusně. Co to je, takový pak světla? A co tam dám teďka? No tak, ty vogo, co to? Tak. Hop. A to už jako neřešíš, jo? A, ne, jazyk nechci. To tomu nepomohlo. Takže já se musím nějak jakože dostat. Tak, takže takhle to udáme. A je to. Tak jo, a jdeme domů. Poskáčeme si tam. Ne, to tady radši necháme. To nějak jakože poházíme. A to tady jakože nějak trochu zaroste. Protože to tady kousek je teda lesíček, ale ten až potom vyrábíme. Je tady i poušť, teda poušť a džungle. Takže tu taky vyrubáme a budeme mít plno dřeva. Tak, to už jako dopeklo, jo. Aha, jasný. Jasný. Tak já potřebuji mít to maso, takže já tam strčím tady jeden blank. Mělo by to stačit. Udlej mi aspoň jedno maso, udlej mi aspoň jedno, nebo aspoň dvě. Bys to měli jít dvě, ne? Nebo jedno o kousek. Tak a regeneruj se hápko, ne, to se zasrandu, ne? No tak to jdi do háje, to jdi do háje. To si se mnou končil, to si se mnou úplně skončil, to si prostě nedovoluj. Tam nevidím uhlí, takže půjdu tam pro uhlí, peky. Já si zkusím napnout ten bublín, mě se to strašně líbí, jak se ten krumpáč hejbe. Tak. A se to trochu laguje hru, no to nevypadá. Takže tady je uhličko, tady. Auto, teďka tady byl takový hnusný zvuk, jste to asi neslyšeli, ale možná jo, třeba ze sluchátek. Přesně nevím. Takže náš první level. Ten je krásný. Tak. To je nebezpečný, takhle se tady to úlap. Tak. Natěžíme se teda ty první surovinky, protože budou potřeba.
protože prostě budu potřeba. Každý to se znát, ten kdo hraje Minecraft, tak to musíte znát, že ze začátku jsou ty suroviny strašně moc ty. Já se omlouvám, že tady je to má. Vám, že to teda se pokusím v té části nějak zasvětlit, ale nevím. Takže zase noc. Tak vydáme se na lov spiderů. Takže tady nějaký bude. Pokud ne, tak to si mě zklamal, hochu. Tak, dáme si šestku, tak. Šest je tady. Máme stejky, ty si stejky papkat nemusíme. Takže to tady takhle semka všecko dáme. To tak ne, jídlo si vezmeme jedno a by tak mohlo stačit. Takže potřebujeme 8 stringů na dvě vlny. Takže musím najít tak 2-3 pavoučky. Že pavoučci, kde jste? Nepak jste vy zlobivci. Já o vás vím, že tady někde jste, ale nevím, kde jste přesně. Musíte se mi ukázat. Ukažte se mi. To jsou zlobivci, mi se mi ani neukážu. Jako zkazí náladu. Takže jo. My dále vidíme creepera, ale toho nechceme. Čekaj, co jsem to viděl? Aha, jo, dobrý, tady to. Tak jo. A ovečky. Takže jdeme na ovce. Na pavouky kašleme, jdeme na ovce. Promiň, šedá ovečko, ale si obětí postele. Ne ta druhá. Tady jsi ty zlobivče, ty jsi ta kesenka. Spadni. Tak jo. Jdeme home údolí. Ne, pojďme pičky, zafajtíme si. A to stojí za to. Zlato, pojď na to, pojď zlato, ty moje zlato. Hopiky, op! Ne, opovaž se. Opovaž se, no tak vidíš, Mackotě hezky zdolal a teďka ležíš na zemi. Takže tak, a semínko nemáme, takže budu muset zkusit trochu trávičku, aby jsme si udělali nějakou prozatímní a velmi jednoduchou farmu na vít. Protože někde pode mnou bude určitě skeleton spawner, takže si dáme skeleton farmu, ale dost o tom pochybuji. Tak. Potřebuji semínka na, semínka, tady je jedno, tak dobrý. Máme dvě a potom už to bude hezky. Takže jo. Strašně se mi to tady líbí, prostě strašně. Koupit takovou strašnou chuť do toho stačení. Zase napiju. To byla dobrá vodička. Tak jo. Takže tady si udělám rychle pár torček, charcoal vezmeme tady tu píčku. Stačí nám, zatím jen takhle 4, takže tak. Vem to, tak. A osvětlíme to tady a až to taky trochu nahoru vykopeme, protože budeme potřebovat tady nějaké místečko. Hop. A hop. Tak. Nezdla mi tráva. No, to naše obilí je z něj takové nepěkné, ale to se všechno časem zlepší, tak. A bude to. Takže jo, vykopeme to tady ještě trošičku, aby jsme se tady nesekli ve zdi, když půjdeme spinkat. To by totiž bylo hodně nemilé. Tak a vezmeme si také 3 dřeva, máme tady tak. A jdeme to udělat, takže hop, hop a hop. A mám postel. Tak, máme postelku, tu jsem také vedle. A jdeme spinkat. Let's play macko. Tak jo. Tak a... Co teďka? Teďka, jak jsem říkal, tak si máme tu farmu. Takže si potřebujeme další tyčky. A udáme si motičku. Dneska to bude všecko takový narychlo. Ale základy budou. Takže jo. Takže motička. A jo, netko tady máme, takže dáme to. Tak, já se také... Tady už ne. Tak. A raz, dva. Takhle, tohle všechno od toho může jít a tady takhle. Tak. Tady všechno budu moc zasazovat. Tak zatím máme takhle málo semínek, ale už do toho bude víc, takže jdeme na lov semínek. O, už máme další.
To bude semen, to bude semen, to bude vítu a pak se semka naženou kravičky. No to bude nádhera. Já se kouknu, kolik máme hodin? Hodin, ne, kolik máme nahráno. Máme nahráno něco málo přes 20 minutek. Takže budeme točit tak do té půl hodiny, ať z toho prvního dílu taky něco máte. Tak. Tak. Takže máme 5 semínek, to zatím je chválihodné. Tak, op. Takže jo. Tak. Já se napapkám. Tak a... Mohli bychom jít trošku ještě zatěžit. A tady vezmeme třeba... Tady dáme takhle torčku. Tady další uhlí. To si vezmeme. No ne, mečem ne. Meč je fujky. Meč se nám nelíbí na kopání nějakých předmětů. Jako třeba uhlí, kamen a tak. My jsme si zničili meč a pak by nás přepadl třeba sklep nebo zovík a pak by nás zabili. Ale by to prostě špatný, protože jsme prostě byli mrtví. A takhle prostě. Takhle dál by to se prostě šlo, ale už nejsme mrtví. Takže tady vidím kuřátka, neboli slepičky a prasátko, takže jsem si zase vybral dobré místo. Jsou tady hnedka od sebe dvě pouště, tamhle nahoru a tamhle dolů, jsou takové dvě pouště. Tam tím směrem je i vesnice, kterou jsem našel. A tam teďka asi bydlí fraj, kterému jsem tu od vesnice jakože, ne dal, ne jako v podstatě všech, ale ano, dal jsem můj. Myslím, že tady je dobrý, tak a tady už myslím, že taková bullshit skyně. Tak. Hop, vykopeme to tady ještě. Uhlí nebude nikdy dost, uhlí ne. Ani redstoneu, třeba Mikimu jsem kopal, má tam ode mě dva, no skoro 300 taky redstone bloků. Takže tak, já vám to klidně ukážu na konci dílu. To jsem fakt prostě kopal, enchantnul jsem mu tam dva krumpáče diamantový, který jsem našel ty diamanty, takže jsem mu v podstatě našel diamanty a ještě jsem mu tomu dal dva krumpáče, jeden za 16. level Unbreaking 3 a druhý za 30. Unbreaking 3 a Efficiency 4, myslím. Takže tak. A, máme 5. level. Co by tady mohlo... Jo, tady je ještě jeskýnka, takže tady rozsvítíme. A brzo nám rupne krumpáč, takže si skočíme pro další. Už máme skoro stack uhlí. Koče, kolik to má? Aha, rup! To říkám. Jsem jasno vidět. Já jasně vidím a jasně pozerám. Takže jo. Tady si taky vezmu, co je? No, dobře. Máme si asi vidiny. Tak. Tady si vezmu tyčky, mám tohle. Tyčky vezmu tady třeba ještě další a tak, takže tady uděláme takhle krumpáček a dáme si další to arche, to tam všecko hodíme a jdeme znova na cestu. Hele, jablíčko nám z toho spadlo, budeme jablíčkovat. Krumpáč si zase hodím do polohy, nechom pracovou tu motiku, ale už se vracet nebudu, už se prostě nechce. Tak jo, kolik to má, 120, jo? Ne, 131. Tak jo. Doufám, že mi teda slyšíte dobře. Já nevím, já se to budu koukat až potom. Takže pokud ty jsi nějaký takový třeba nějaký drnkavý věci, nebo třeba to, tak se vám omlouvám. Nebo tak, protože ty, proč jsou ty orečka na obráceně? To mě jako trochu jako vadí. Tam je něco svítí. To by tam byla láva. Je to vysoce pravděpodobné, ale možná i nepravděpodobné, já nevím, já jsem tam ještě nebyl. Já jsem to tady neprolízal ještě. No trošičku jo, když tady Fry umřel. Takže tak, Fry tady umřel v lávě. Nebo nevím, jestli byl přesně tady, ale někde tady umřel v lávě. A tady je to urečko dobře, tady je špatně. Co to je, bože můj. To bych mlátil. Mohli bychom dneska najít i své první diamanty, to by taky přece bylo, to by byl úplně úspěšný díl dneska. Takže tak. Ano, láva. Oh, lávo. Oh, je. Teďka se dotkl toho mikrofonu. Co tam je? Takže tak. No. Takže jo. Tak. Oh, nic zajímavého není. A je tady železo, naše první železo. Takže to bude
Dneska budeme mít železné hody. Tak, 4 železa. To zase na tak velké hody nevypadá, ale je tady další železo. A je tady větší jeskyně. A já mám u sebe dřevo, takže si udám zase další torčky. Uděláme si tyčky, z tyček si uděláme torčky. Tak, máme tak torčí a máme zásobu. Tak, je to bylo tady. Když to vykopáme. Tak a musím vám poděkovat za těch, teďka je tam 158 odběratelů. Fakt jste strašně skvělí. Já vám za to musím moc poděkovat. Prostě jste skvělí diváci. Dlouho se neviděl u žádného videa dislike, takže za to vám taky moc děkuji. A prostě jste fajn lidi, jste fajn odběratelé a ta, ne, že by vás znal osobně, to jako ne, já vás jako nešpehuju. Jo, to si nemyslete. Tak. Oh. Neřeklo se, že se tady nemůže používat to starčkou, to se neřeklo. Tak jo. Tady někde jsem to slyšel, takže koupím na sebe. No to bude pode mnou. Ještě pode mnou něco bylo? Ano. O, oh, opuštěné doly. Oh. Musím se tam utírovat pavouci, aby byl vaj. Ale zlato. A za to teďka nemůžu vzít, takže. Já to se teďka vykašlu. Ale železo. Tak železo si vezme. Asi už půjdeme domů, protože nějak se mi to jakože pobývat jakože nechce. Já si tady vezmu jen ty fence, neboli ohrádky. Abychom si tady mohli dát ohrádku na zvířátka. Já se tady pěkně vykradem to tady. A pokud to nevíte, tak teďka jsou v dolech truhly minecartu na kolej. Takže už najdete takovou tu normální kolej. Ale najdete prostě, teda kolej, truhlu, najdete prostě a tamhle jsou. Aha, takže to někde je pode mnou ten, takže já si tady dám nějakou značku, dám tady třeba třeba tohle, no to nebude. Počkat, teďka možná. Radši to nebudu dělat. Takže tady dám takhle výhružný gravel. Už se to vzpomenu, výhružný gravel. A tam takhle torčky. Takhle, jo, aby se poznalo. A jdeme nahoru. Se, bože, to je strašný, doufám, že to taky slyšíte z těch sluchátek třeba. Že oni jsou docela hodně hlasité. Takže by to mělo jít slyšet, snad. Tak a už půjdeme nahoru. Tak půjdeme nahoru, tam si ubydlíme, vypálíme železo a super. Hele, chvíličko. Pak je tady je zase nekonečná, ne, konečná hezky, tak konečná. Ach, ty orečky mi trochu štvou, že jsou prostě obrácený, jo. To je takový trochu pro mě. No, prostě mi to irituje. Tak, pokud byste nevěděli, co to irituje, tak je to, že mi to jakože štve prostě. Tak, nepapkáme se. Tak a máme zase plný hunger bar. Tak, vykupíme tady ještě všechno uhlí, máme ho 20, to nám bude snad stačit. Na chvilku. Tak, hop. Hopiky. Hop, já tady sám torčku. Krumpáře se máme skoro zničený, takže udáme asi rovnou už ten železný. Kolik to máme? 17, no. My jsme si mohli udat železné věci. Nebo já nevím, kolik to je. 3 na krumpáč, 3 na sekeru, což je 6 plus 9 podle mě. Ne, počkat. Jo, meč a lopata jsou 3, no 9, to říkám, 9. Teď je železo a já jsem nezapomněl. Matko, stýd se, ty jsi prase, ty jsi to prostě zapomněl, jsi prostě prase, neumíš prostě ledat, fuj. To je, Matko je zlý chlapeček. Matko musíme mu naplácat. Musíme mu dát prostě, musí trpět za to, že neviděl uhlí tady, to je uhlíčko podzemí, které se tak rád kope. Takže jo. Já se zase napiju, takže budu zase kopkat a zase pít.
Macko rád kope a pije. Slyším tu lávu, je to tak nebezpečné. Takže jo. A to už je naše farmaření. To bude naše biofarma, budeme biofarmit. Ještě bych chtěl říct jednu věc, že jednoho fanouška se ptal, kdy bude Macko Box. Macko Box teďka asi nebude do té doby, než budou všechny módy, co tam jsou na 1.5. Protože on má prostě nějaký fatal error, prostě nějaký rozbitý a já si počkám rovnou na tu 1.5, je to. Tak, je to tady trochu osvětlený. Tady to nám to roste, to je chválihodné. Tak, tady si to budeme vypálit, budeme potřebovat dvě. A dvě tady necháme a to nám vyjde na jedno to a ještě skočíme k Mikimu, jak jsem říkal, že tam skočíme, takže já dám home Miki. Tak, jsme u něho, on má vesnici, tak jasný, že to je vesničan, tady má enchanták. Tady mu ještě vypaluju věci, tady jsou ty dva krumpáče. Unbreaking 3 a Unbreaking 3 a Efficiency. Vypaluju zlato a železo, tomu tam dát, XP mu nevadí, XP mi jsou jedno. Já se nebudu u něho enchantovat, no, to udám ty bloky. Když jsem tady, tak už to má se vším všudy. Hop, piky, hop, hop, tak. A hop, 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 tak. A je to... Jo, ty bloky. Takže jeden tady z vás taky a možná mu to vyjde nejka na celý stack. Nevím. Přesně. Takže ještě o jeden blok a má tam 3 staky. A mu tady žeslí mrkvičku. Tak. Tak. Jak jsem říkal, nic od něho nebudu brát, takže mu to tady hezky vrátím. Takže tady tam jsou ovce, tam jsou ovce. Jo, tady jsem mu také zavřel vesničana, protože mu ho chtěl snít zombie, tady ten máš to. A ten, počkat, toho taky zavřu. Tomu tady Miky mu vezmu to jako sorry, ale je tam ten vesničan. Takže tak. A potřebuji jeden kobl. Potřebuji nevzít jeden kobl. Třeba tady vezmu kobl. Jo. A dám to tak. A je tam. No to jsem tady zavřel já, takže to mi mu nemělo vadit. Takže tady tu dma, někud má je můj domeček, takže já jdu home. Údolí 2. A udlám si tady doma home, takže tady dám set home, tak když odejdu a dám home, dobrý. Takže mi už to vypaluje železo a já si myslím, že tento díl byl co úspěšný, takže jsme i železo. Takže tak, tady vidíte na můj domeček, já se zkusím ještě nějak vyplácat nahoru, takže jo. Co bych ještě řekl, no už přesně nevím, co bych mohl tak říkat. Asi příští díl budu nahánět ty krávy, protože krávy jsou docela dobrý zdroj masa a kůže, takže kůže na item framey, takže bude co dělat. Co dělat bude? Bude dělat farmy třeba, půjdeme třeba za těma pavoučkama, co jsme tam našli. Za nima bych jakože nechtěl chodit, ale okej, okay, trvá všecko. Tak. Už se blížíme nahoru. Tak, hopiky, hopiky, hop. Tady jsme si, tak tady jsme byli s Frajem, tady tu trávku. Tak doufám, že teďka nespadl, protože mám 11. level a tak. Takže tady a tady je. Tak tady. Ne, tady ne, tady tak, tady takhle, tady. Jak jsem teď, tak tady odtud jsem přišel, tam z toho směru, tak jsem nějak obcházel. A prostě, ty na tom bloku jsem nějak stál, tady také někde a vlastně jsem na to a prostě jsem říkal, jo, tak tady budu bydlet, tady prostě bude můj barák. Už ty právě pěkně, takže já si dám, ne, já to dám ještě, já to dám ještě jinak. Takže hop, aha, já nemám jídlo, takže tak. Takže já se zkusím jako, nějak jako doplácat nahoru. Tak, tady byla tráva. Tak, tady byla další tráva.
Tak, to, ne, sapling tady nechci. Tak, a jsme nahoře, takže, tak, já to zkusím nějak napolohovat, aby to šlo vidět, tak. Dám short a takhle to ukážu. Takže jo, já se mi teda pro dnešek loučím. Doufám, že se vám dnešní první díl druhé série Recordcraftu líbil. Nezapomeňte ohodnotit lajkem, nebo pokud se vám nelíbilo, tak dislajkem. Samozřejmě můžete napsat komentář o všem, co chcete, co si myslíte, co by třeba bylo pěkný, co byste tady chtěli třeba a tak. A nebo můžete se přihlásit k odběru, abyste viděli moje videa na hlavní stránce YouTube a měla je hnedka u sebe. Takže já se teda loučím a ahoj!